Dobrý den, milí diváci, vítám vás v mém pořadu Dobré zprávy pro vaši peněženku. Jmenuji se Luboš Bajlador a dnes budu kroužkovat Billu, Penny, Lidl. V Bille tento týden mají nádhernou cenu vepřovou krkovice bez kosti, kilo za 99 korun, srdíčkuji. Bille tento týden mají i špekáčky 9,90 za 10 deka. Také srdíčkuji, nádherná cena. Absolutní bomba, smetanový jogurt Floriánek za 8 korun. Srdíčkuji. V Bille mají minikoblížky s nugátem převnikající. Doporučuji. A jeden kus za 10 korun, srdíčkuji. Dále v Bille mají vepřový bok, kilo za 100 korun, srdíčkuji a můžete si z toho udělat segedín. Z drogérie v Bille mají zubní pastu za nádherných 33 korun, 75 ml, srdíčkuji. Normální cena je 75 korun. Pátek až neděle mají šlehačku ke šlehání 33%, 200 gramů za 20 korun. Úplně luxusní cena, takže srdíčkuji. V Penny tento týden jsou vejce velikost M za 3 koruny, srdíčkuji. Absolutní bomba v Penny. Kuře kilo za 50 korun, takže srdíčkuji a doporučuji. Další cenová bomba pro tento týden v Penny. Těstoviny bezvaječné a půl kila za nádherných 13 korun. Srdíčkuji. V Penny také je šunkový salám 90%, velice kvalitní, 10 deka za 14 korun. Srdíčkuji. Kdo má rád paštiku, tak v Penny pořídí paštiku 192 gramů za 23 korun. To je absolutně nádherná cena. Srdíčkuji. To žádný supermarket nemá. Co mě udělal Penny obrovskou radost, moji milovanou hadovku, jeden kus za 9 korun a můžete si jich vzít 10 kusů. To je úplně nádherný a srdíčkuji. Další cenová bomba v Penny, avokádo nově za 18 korun za jeden kus. To je absolutně nádherné, takže srdíčkuji. Dále v Penny mají toastový chléb, půl kila za 20 korun, srdíčkuji, to žádný supermarket takhle krásně levný pro tento týden nemá. V Penny mají tento týden čunku 95%, 10 deka za 20 korun, srdíčkuji. Co mě Penny udělalo obrovskou radost, javorový sirup 187 ml za nádherných 90 korun a ještě v biokvalitě, takže srdíčkuji a můžete ho využít na šachovnicový dort. V Penny je tento týden hrách půl kila za nádherných 13 korun, takže srdíčkuji. Komu došel cukr? Tak je teď velmi výhodná cena v Penny. Cukr krystal 1 kilo za nádherných 19,90. Citrony tento týden v Penny nádherná cena, kilo 30 korun, půl kila za 15 korun, srdíčkuji. Další výhodná cena od pondělí v Penny jsou banány, kilo za 23 korun, srdíčkuji. Absolutní bomba, co nemají teďka momentálně žádný supermarket, je šampíčko. Jeden kus za 100 korun, takže srdíčkuji. K šampíčku patří jahůdky a 10 deka za 9 korun, to je taky úplně božská cena, takže srdíčkuji. V Lidlu tento týden je chřest,
přes Lidl aplikaci svazek za 60 korun. Kroužkují. Absolutní hnus cenový je rajčata kilo za 140 korun. To škrtám a nedoporučuji. Dále v Lidlu je velmi výhodná pomazánka humus konečně za krásných 10 deka 18,90, žádných 27 korun, takže srdíčkuji a já si určitě koupím. Kdo má rád šampiony, tento týden 400 gramů za božských 30 korun, takže srdíčkuji. Dále maso za 130 korun kilo je velmi nevýhodné, takže škrtám. Absolutně předražené je hovězí kliška tento týden v Lidlu za hrozných 190 korun. Takže to je tak předražený, že by to nekoupila ani svině bohatá. Takže škrtám, to je cenový úplně hnus. Pro děti je velmi výhodná cena dětských zubních kartáčků. Jeden kus za 8 korun, srdíčkuji. Aktivie nápoj, jeden kus za 19,90, srdíčkuji. Actimel má stát jeden kus 10 korun, což Lidl splňuje. 4 kusy by mohly stát 40 korun, stojí jenom 38 korun, o 2 koruny levnější, takže srdíčkuji. Kdo má rád čokoládu, Nutellu, čokoláda musí stát 10 20 korun, což Lidl splňuje, 10 deka má teďka 17,90 a Nutella kilová stojí 180 korun, takže srdíčkuji, nádherná cena. Kdo má rád Popstar jako já, tak v Lidlu tento týden půl litru je za nádherných 30 korun, takže srdíčkuji. Další cenová hrůza v Lidlu tento týden je toastový chléb, půl kila za 29 korun. Škrtám, toastový chléb, půl kila musí být 20 korun, jako to mají v Penny, takže to je o 9 korun na jednom kuse předražené. Od čtvrtka v Lidlu rajčata konečně kilo za božských 40 korun. Srdíčkuji a mám velkou radost. Dále od čtvrtka v Lidlu špekáčky kilo za 100 korun, srdíčkuji. Od čtvrtka v Lidlu je okurka salátová hadovka, jeden kus za 9 korun, srdíčkuji. Ale bacha, můžete si jich koupit pouze 3 kusy, což je teda bohužel na jeden salát, to je zklamání, ale cena je výborná. Od čtvrtka v Lidlu špekáčky kilo za 100 korun, srdíčkuji, nádherná cena. V sobotu a v neděli v Lidlu je výhodná cena jablek, kilo za 19,90, srdíčkuji. Tak to je vše, budu se na vás těšit příště, nakupujte se mnou, chytře a levně, váš letákový král, Luboš Bajlador.